Ahoj, je ráno 5 hodin a vyrážíme na Svatého Iliu, výška 961 metrů. Výstup přitrhává 2 hodiny a 30 minut, tak uvidíme, jak dlouho to zvládneme. Svatý Ilja, jdeme správně. Moc toho ještě vidět není, ještě docela tma, ale už jsme ve výšce 180 metrů. Tak opět se hlásím z cesty. Ahoj. Už jsme ve výšce 230 metrů nad mořem. Cesta luxusní. Tady nás jedou značky. Je 5 hodin a 15 minut. Už je docela světlo tady. Co jsme trošku vyšli z toho tmavého lesa. Masakr, tyjo. Uvidíme, jestli to dáme. Právě se nám otevřel první výhled, jak už jsme vysoko a daleko od moře. Masakr, tyjo. Máme město Korčula. A ostrov Korčula samozřejmě. Takže razíme o kousek vejí zase. V recenzích psali, že jsou na cestě skácený stromy. To jsme naši první strom. Některý z toho jde úplně pod líst, některý musíš přelíst. Máme další výhled. My jsme 280 metrů nad mořem. Manželka říká, že ještě 700 nás čeká jenom už. Tam na konci Orebiče máme apartmán. Takhle jsme šli po pobřeží, tak je tam ta jadrolinia, trajekt. Tam jsme odbočili nahoru do kopce. Začíná trošku foukat vítr tady. Už to je mnohem lepší. Takže vyrážíme zase výš. Tentokrát jsme zásobeni vodou. Máme sebou 8 litrů vody. V recenzích doporučovali 2 až 4 litry na osobu. A doufám, že nám těch 8 litrů vody bude stačit. Pak máme s sebou jídlo, samozřejmě čokoládku, nějakou sušenku. Je tady krásně fouká. Konečně vítr první. Ať se jde o hodně líp. Je úžasný výhled. Značka, že jdeme správně. Tak jdeme po srázu. To tady udělaná cesta. Ale kdybychom škobrtli nebo spadli, tak nás najdou až dole. Co to mít opravdu kvalitní botu.
opravdu chce mít kvalitní boty s tvrdou podrážkou, protože ty šutry jsou opravdu hodně ostrý. A to je trošku náročnější, to nikam mám šlápnout. Fakt opravdu je to kvalitní obuv s tvrdou podrážkou. Koukám, zacházíme do lesa, takže poslední výhled. Zase další sraz. Au! Právě jsem si zapíchnul strom do hlavy. Dobrý rejpanec, tyhle. Ještě, že nemám vlasy, že ta větev krásně sklouzla po kůži. Jo. Fakt, tyjo, tady by, kdyby ti ujela noha, tyjo, nebo se uvolnil šutr, tak letí žolů. A je značka, že jdeme správně. Au, prdele. Jdeme po srázu. Tady asi jsou laviny z kamenů běžně. Jak jsou ty šutry sesypaný. Masakr. Masakr. Tady jsme narazili na svíčku. Je někdo zahynul při cestě nahoru. Miro Podjet. Narozen 44. Zemřel 2012. Na výšce 430 metrů, je 6 hodin na 10 minut a máme tady nechutného společníka. Východ slunce. Hnus velebnosti. Na 450 metrech. To je teda hodně prudký. Jdeme hodně prudkou strání. Už chápu, proč tady doporučujou dlouhý kalhoty i v létě. To tráva faš krábe do noh. A to by se nedalo dlouhý kalhoty chyt. Teď se tady tomu říká hadí kopec. Tady je tady spousta hadů. Říkají, že máš být opatrný a koukat, kam šlapeš. Že had taky netouží po setkání a uteče. A kdyby se na něj šlápa, tak asi zaútočí. Koukej, tam je pavouk. Tam je přistála větví. Cházíme do lesa. To tam psali, že velkou část cesty jdeš lesem zajímavým.
že tady je stín. Ale je tady totální bezvětří. To tam je směší po ty hlídkový cestě kousek, tak tam krásně fouká vítr. Jestli se vám zdá, že funím, a fakt to je náročný. Jsme ve výšce 550 metrů nad mořem. Sice jdeme lesem, ale je to prudky jako svině tady teda. Slyšíme, jak nahoře fouká vítr, a tady je úplný bezvětří. Takhle se škrábeme nahoru mezi stromama. Masakr. Zase prošel nějakou pavučinou. Opět se hlásíme. Tady je teda bezvětří, ale slyším, jak nahoře to fičí jako svině. Jsme 600 metrů nad mořem. Je 6 hodin 45 minut. Masakr. Takže se škrábeme nahoru lesem. Cestou, necestou. Teď jsem zase prošel pavučinou. Tady další pavučina přede mnou. Tadyhle. Ale vycházíme z lesa. A koukám, že vycházíme z lesa. Jsme na konci lesa. No. A už to konečně fičí. Jo. Máme nahoru, jdeme. Už nám to zbývá hodně metrů. Jako cesta to je náročná. Na jaře asi hodně míň. Když jsme ráno vycházeli, tak teplomír ukazoval 28 stupňů. V 5 ráno. Masakr, tyjo. Podle předpovědí mělo být 25. A teplomír nám ukazoval 28. Tak, stromy končej. Začínají se objevovat už ty jenom keře. Jsme 650 metrů vysoko. A je 7 hodin. Masakr. Tamhle je ostrov Korčula, město Korčula. Po dlouhé době výhled na moře. A za ostrovem Korčula už je otevřené moře. Masakr, tyjo. Z druhé strany už vidíme spousta vrcholků. To zalitý sluncem, ale přes tyhle ty kopce se sem táhneme.
masakr. Jsme ve výšce 650 metrů. Dali jsme si tady přestávku na planině. A lezíme vejš. Výšce 712 metrů nad mořem. Jaký je tvůj názor? Upřímně. Nebudu upřímná, byla bych prostá. Ale výhry pěkný, ne? Akorát je hnusný vedro. Je teda dobrý, že jdeme furt lesem, že se nepálí slunce, ale zase ani nefouká moc vítr. To začal trošku foukat. Je. A vycházím a úplně z lesa koukám. Končí les. Teď půjdeme na ostrém slunci. Masakr. Tak ne, ještě jsme zašli zpátky do lesa, ale už to je spíš takový keře, už jenom. Už to není les. Tyho cikády, jak tady dvou takhle vysoko. To je masakr. Opět se hlásím, máme 780 metrů nad mořem. Je to jenom 200 metrů. Je to úžasný. Ten pohled bude za odměnu. To bude, vykoupený vlastním potem. Ano. Těším se na to, tak razíme zase vejš. Hlásíme se. Jsme skoro 900 metrů nad mořem. Masakr, to je vejška, tyjo. Akorát odpolová trajek z Orebiče. Masakr, tyjo. Tyjo, to slunce pre jako svině už. Takže jdeme zase o kousek, víš. Teda až půjdeme zpátky po těch šutrech, z kopce dolů, to bude klouzat jako svině. To bude snad ještě náročnější. Tak, vycházíme z lesa. Začíná takováhle pěkná cesta tady. Po ní se poje krásně dolů. Ty ještě, že máme tvrdý podrážky. Ty šutry vůbec nesejtím. To je masakr tady. Tyjo. To je hrozná cesta, tyjo. Lůží pod nohama jako svině, tyjo. Tyjo, si dělají prdel, tyjo. No,
Tady tady máme, vítáme nahoru, jo. Ty vole. Opět se hlásíme. Jsme 840 metrů vysoko. A myslíme si, že tohle je nejvyšší bod. Je ostrov Korčula. Jo. Tady město Orebič. Ale máme apartmán. A tady poloostrov Pelješac. Masakr, tyjo. Opravdu masakr, úžasný, tyjo. Jako je to náročný jako svině, hlavně v létě. A ty pohody stojí za to. Tak jsme se překousali přes tu pláň šutrovou. Pěkně užili šutry. Teď už je zase cestička o mnoho lepší. Je ta skála drží, tyjo. Čekal jsem, že tady nahoře bude chladnější počasí než dole. Nebo tady aspoň bude foukat vítr. Ale je to teda skoro mrtvý tady. Stejně jako my. Pán jde svižně dolů, no to musel vycházet za tmy s čelovkou. My jsme vycházeli skoro za tmy. Tady je vyhlídkový bod. Masakr. Co říkáš výhledu? Aha. 860 metrů. Škoda, že je opad jako svině zase. Před náma mohla ze šutru. Jsem myslel, že to tady neuvidíme. Jako někomu se to líbí. Pro mě to je takový to, no. Pro mě je hlavní značka, že jdeme správně. Bývá nám posledních 100 metrů veškových. Jsme dosáhli výšky skoro 900 metrů a najednou scházíme dolů. Tak doufám, že jsme nezabloudili někde. Masakr, tyjo. Já nechci dolů. Tyjo. Já myslím, že půjdeme tamhle nahoru. A ne, že půjdeme dolů. Nebo jestli je tamhle to světýlia. No uvidíme. Scházíme z kopce teďkon. To se mně vůbec nelíbí, že jdeme z kopce. Protože až půjdeme zpátky, tak tady půjdeme do kopce. A už teď mě bolí nohy jako svině. Kromě jednoho pána jsme tady taky nikoho nepotkali. To jo?
Ale jdeme dobře, červená značka. Ty jo, pak jsem čekal, že vystoupáme sem nahoru, že tady bude foukat vítr, ty jo. On je úplný bezvětří, ty jo. Překvapivě, už asi 300 metrů scházíme dolů z kopce. Myslím, že půjdeme furt nahoru. Myslím, že to je tamhle nahoře. Au, vole. Myslím, že to je tamhle nahoře. A jenom furt scházíme dolů. A značky tady jsou. Tak jdeme asi dobře. Tak uvidíme, kam dojdeme. Překvapivě. Polezení po šutrech. Jsme najednou sešli o 50 metrů níž veškových. A sešli jsme do nějakého lesa. Tady jsme si mysleli, že už jsme skoro nahoře. Jsme byli 860 metrů vysoko. Tak jsme najednou sešli dolů. Na 780 metrů a vešli jsme do lesa. Zajímavý. Takže nás čeká zase dlouhá cesta nahoru. To jsem nečekal teda na jednou les. Je nějaká propast. Je voda. No, pokud se to dá nazvat vodou. A je tady mraký voz. Na sršňáku velký, ježišmarja, rychle pryč. A už zase stoupáme. Právě jsme dorazili k nějakému baráčku. Údajně by to měla být bývalá horská chata. Ta je nyní zavřená. Kdyby tady prodával pivo a pití, tak by vydělal miliony. Ale zase je fakt, kdo by to sem nosil. A koukám, on to je rekonstruuje, ten baráček. Dává novou střechu. Masakr, tyjo. Dáme přestávku a pokračujeme dál nahoru. Tím se dělávají samolepky. Takže pokračujeme dál na Svatého Iliu. Máme ní značku na stromě, tam máme jít. Tak jdeme. No, už jsme tady potkali asi 10 lidí. Myslím, že jsme tady úplně sami blázni. No, potkáváme mraky lidí. A jsme už vyšli z lesa. A už zase musíme nahoru stoupáme. Tamhle jsme se šli dolů. Teď jsme šli takhle lesem. A další. Masakr. Tady tudy se škrabeme nahoru, ty masakr. Máme další dolů, dolů, tyjo, tady jenom lidi, tyjo. To jsme, že jsme jediný blázni. Je hrozná cesta, tyjo. Masakr. No. Tady jsme potkali pár lidí, tady jsme se Poláků a prej 15 minut. Potom co jsme ušli asi 10 minut, potkali jsme nějaký dva Chorvati a ty povídají taky 15 minut. Takže pro nás hodina. To asi je ten hadí kopec, jak říkali, že tady pozor na hadi. Masakr, tyjo. Ale prý ten výhled stojí za to. Už se z toho byly pěkný výhledy. Ale to je fakt masakr.
na závěr. Jsme se dostali na planinu, vyšli jsme ze všeho. Teď je tady 50 stupňů. Všechno vyprahli jako svině. Takhle to je, tu jdeme. A další tamhle jde. Tyjo, tady chodí lidi na hru. Ten závěr, ten je drtivej. Tamhle jsme začínali. Tady jsme začínali. A takhle jsme šli nahoru. To je masakr, tyjo. Ale tamhle ještě někdo za náma, tyjo. My jsme tady poslední. Máme ty jdou ještě nahoru. Ty vole, to je masakr, to je drtivý závěr. To je, jak jsme šli teda v Primoštenu k té demetní soše. To bylo 220 metrů. A říkal jsem, že mám úžeh nebo úpal. Tak teď už jsem úplně mrtvej teda. Teď už jsem úplně mrtvej. Kilometr nahoru. Teď nějakých 35 ve stínu. Na sluníčku nechci ani vidět. Já si myslím, že se mi vaří krev. Teď nás ženou už tady tudy. A už je vyloženě lezení po skalách. To je masakr, tyjo. Ten závěr, ten je drtivej. Taková je cesta nahoru, tyjo. To je masakr, tyjo. To je drtivý finále, tyjo. Mám chuť to zdát, ale pár metrů před vrcholem to by byla blbost. Jsme tady. Dopili jsme svatého Iliu. Masakr. Tak co říkáš výhledu? Nemáš slov, já taky ne. Dali jsme to. Jsme tu. Já jsem tu je totál. Masakr. Ahoj, tak co říkáš výhledu? Nemáš slov, já taky ne. Pokořili jsme svatého Iliu. Masakr, tyjo. Je tady úplně úžasně. Ale byli jsme poslední, který sem přišli. Za náma už nikdo nepřišel. Takže razíme dolů. Tady je polostrov Pelješac, který, nevím, já bych řekl, že to je Trpan. Já jsem sem přijel trajektem, hele. Jo, víš, že jo, tam je ten závěr, tam je ten výběžek. No, tam je ten závěr. To je městečko Trpan. Jsem se přijel trajektem předevčírem.
Dálce je Chorvatsko. Pobřeží. Hodně velký dálce. Masakr, tyjo. Další přichází. Máme Chorvatsko. Gradač. Podgora tamhle. Paška, Brela. Tady ten ostrov, nevím, Var, nevím, Brač, nevím, fakt nevím teďkon. Mám úžeh nebo úpal. Máme městečko Korčula. Ostrov Korčula. Tady za tím kopcem je Orebič. Tady jsme viděli cestou, ale... A teďkon tady půjdeme přes ty kopce. Dáme dolů. Máme, jak je to kousek červeného, to je baráček. Pak takhle tím lesem. A přes kopce, přes hory do Orebiče. Vycházeli jsme 5 hodin a 10 minut. Sajde tam, že to je 3 hodiny. Byli jsme tady v 8.55. Dali jsme to. To teda masakr, hlavně v létě. Ale zvládnou to i lidi jako my, který sice roku se prdel v autě a v práci točí volantem. Ale je to masakr. Nejhorší byla ta poslední část. Takže vyrážíme zpátky dolů. Zase mi tam stepla. Vlastně se k vodě a do večera se nechci hejbat. Masakr. Tak co? Náročný, ale je to pěkný. Masakr. Tady napsáno 961 metrů. GPS mi ukazuje 1006 metrů. Tak nevím, kdo kecá. Masakr. Musíme přestat klepat nohy. Už nepřišla euforie. A vyrážíme zpátky dolů. Masakr, tyjo. Je to nejvyšší bod, který jsme zdolali pěšky. Masakr, tyjo. Teď scházíme dolů a musíme teda říct, že nahoru jsme tady tudy šli mnohem rychleji. Protože to je fakt masakr, tyjo. Kam šlápnout a kam jít. Je fakt masakr, tyjo. Dolů cesta. Tak změna. Nepřišli jsme nahoru poslední. Ještě tady jdou další dva. A tam jdou další dva. Tady dnes jsme nebyli poslední. Konečně jsme sešli z té planiny. Jsme zpátky u toho baráčku. Odebíš 2 hodiny. Odebíš 2 hodiny a 35 minut. Tam tu jsme přišli, tak zase jdeme zpátky. Takže vyrážíme. Přichází to k místu, kde jsme začali scházet z kopce. My jsme mysleli, že jsme zabloudili. Teď nás čeká cesta do kopce. Na tu kamenitou planinu. Tam to bude masakr teďkon. Předtím tam byl skoro stín. Teď tam bude plný slunce. Je zase do kopce, tyjo. Teď je to tady masakr. Přesně já jsem předpokládal, až půjdem zpátky. Budem vyflusaný z toho Svätého Ilji.
To tady bude masakr nahoru. My si říkali, bloudili jsme tady, nebloudili. To je masakr. Teď je tady aspoň 150 stupňů. Stále žádný bezvětří a prudký stoupání nahoru. Jo, to je masakr. Je, máme ten baráček. Tady jsme objevili cestou nahoru na Světýho Ilu. Já to přiblížím. No, tam jsme byli. A z toho baráčku jsme takhle šli po vrškách až na nejvyšší vrchol. Cestou zpátky se nám otvírají krásné výhledy. Ale je to masakr. To je zabijácký kopec cestou zpátky. Je tady nevrtalý tunel, Chorvati tady neudělali. To je nevýhoda hor. Chodíš do kopce z kopce, do kopce z kopce. Vystoupáš na vrchol a zase zpátky z kopce dolů. A další vrchol, a další, a další. A pak pokoří Světýho Ilu. Ale bylo to tam pěkný, stalo to za to. Co jsme se koupali ve vlastní šťávě. Ale bylo to nádherný. Úplně tam rozsekalo. Moc pěkný výhled. Jsme nahoře konečně. Dosáhli jsme vrcholu. A teď z kopce dolů. Teď nás čeká ta pláň šutrová. Že to kouzalo jako svině. A pak už se stal lesem. A znova pláň a znova les. Masakr. Pěkně tady fouká nahoře. My jsme dorazili na tu pláň šutrovou, že to klouzalo jako svině. Tak to bude náročný. Takže já uklidím foťák a soustředím se na cestu. Tady to byl masakr, tyjo, po té pláni. Ach, máme tady další kamenitou pláň. Je masakr, tyjo. Tyjo, to je neskutečná cesta. Skočit dolů, jsi dolů za chviličku. Sedí zamotá šiška. Masařka, smrdíš. Ne, to byl Šmelda Brunda. To je masakr tady. To je hrozná cesta, tyjo. Lůží pod nohama jako svině, tyjo. Ach, máme plán za sebou další. Zase vcházíme do lesečka. Jo. Jdeme, tady je značka. Tak jsme zase v lesečku. Zvládli jsme kamenitou pláň. Masakr, tyjo, z kopce dolů. Šutry ujížděli pod nohama jak svině. Ty velký šutry ujíždějí. Tak,
Zase vcházíme do lesejčka. Hned se jde o něco líp. Stále scházíme dolů. Nyní jsme 700 metrů vysoko už jenom. Že to dolů máme hodně daleko. Masakr, tyjo. Vidím, kudy jsme šli nahoru, tak mě mozek nebere, že jsme to nevzdali. Protože jdeme z kopce dolů. Tak to je masakr, tyjo. Klouže to, tyjo, vedro. Fakt nechápu, že jsme to nevzdali, tyjo, cestou nahoru. Když to teď vidím, kudy jsme se drápali nahoru. Tak jsme tu prudkou stráň plnou šutru zvládli. Už nám dolů zbývá jenom kousek. Už se ten Orebič zdá hodně blízko. Ale už vím kostel. Tak už jsme skoro na konci treku. Už je Orebič hodně nízko. Byl to masakr, ale stálo to za to. Masakr, zvládli jsme to. Jsme dole. Nahoru jsme šli 3 hodiny a 40 minut a dolů jsme šli 3 hodiny. Masakr. Takže se mějte. Kdo půjde nahoru, doporučuji aspoň 4 litry vody minimálně v létě. A pevné boty.